Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalších okouzlujících otázek. Dnes jsem si prošel vaše komentáře na mé komunitní stránce, tedy asi po 3 týdnech, přeci jenom nějaký čas mi to zabralo, ale díky tomu se tam objevila hromada komentářů a já vám za všechny ty otázky děkuji. Nakonec jsem jich vybral něco kolem 10, na které jsem se rozhodl odpovědět. Ani není žádný přesný klíč, podle kterých jsem vybral těchto 10, jen mě prostě na první pohled zaujali a označil jsem si je dopředu srdíčkem. Takže to neznamená, že pokud jste napsali otázku, takže se mi vůbec nelíbila, spíše jenom třeba se nevešla do tady tohoto videa. A samozřejmě jako vždy se některé otázky opakovaly a odpovídal jsem na nich v minulých dílech tohoto pořadu. A myslím si, že to asi nemá smysl moc protahovat a pustíme se rovnou do první otázky. Kdyby si šel v noci prozkoumat Bradavický hrad, chtěl by si spíše, aby tě chytil Filch nebo Snape? Tady u tohoto jsem se trošku pousmál, když jsem to četl, protože já jsem spíš čekal na začátku té otázky jako něco, kam bych se šel podívat, co bych prozkoumával a podobně. Ale jestli si vybrat, a víceméně už mám jisté, že mě někdo chytí, jestli to bude Filch nebo Snape, musím upřímně říct, že bych se možná raději nechal chytit Severusem Snapem. Otázka také je, ve které bych byl koleji, být třeba ze Zmiozelu, tak bych byl v klidu. Filch ten všeobecně neměl rád studenty a dost možná by mě potrestal dost tvrdým způsobem. U Snape by byla aspoň nějaká šance, že budu dělat třeba něco, co mi k něčemu bude. U Filche bych pravděpodobně leštil plakety. Snape by mi mohl alespoň dát nějakou práci, která by mě třeba mohla zlepšit v lektvarech. Každopádně zase na druhou stranu před Snapem bych měl asi trošku větší respekt než právě před panem školníkem. Kým byste se třeba nechali vychytit vy? To mě docela zajímá, respektive jestli ještě nějaká další postava, od které byste se raději nechali chytit, tak to mi můžete klidně napsat do komentářů, protože přeci jenom učitelé hlídkují tak nějak všeobecně po bradavických chodbách. Kdyby jsi byl učitelem v Bradavicích, jaký předmět bys chtěl vyučovat? Já už jsem tady o předmětech mluvil hodněkrát, ale spíše to bylo z pohledu toho, které bych chtěl studovat. Který z těch předmětů bych ale chtěl vyučovat, je strašně zajímavá otázka, protože když jsem říkal, že bych já jako osobně chtěl asi nejvíce umět formule, protože mi přijdou nejúžitečnější, tak si nejsem úplně jistý, jestli bych je chtěl vyučovat. V takových hodinách totiž, jak víme, byl docela zmatek, protože všichni studenti se učí něco nového a je to sice celkem základní kouzlo, které třeba nadnáší věci, zapaluje nějaký drobný předmět a podobně, ale dělá to ta hromada studentů naraz, musíte mít v té hodině přehled, udržet jejich pozornost. Musí být tak snadné. Proto možná řeknu tu celkem překvapivou věc, že bych možná raději učil dějiny čar a kouzel. Obecně si myslím, že nejsem úplně špatný vypravěč a třeba by to ty studenty bavilo více než s panem profesorem Bincem, který to má na starosti právě teď a u kterého většina lidí spí a spát bude, protože je to duch a asi mu není potřeba platit, tak proč by škola měnila takového zaměstnance. Kdyby si byl zvěromák, v které zvíře by ses chtěl přeměňovat? Vím, že v co se budeš přeměňovat, si nemůžeš vybrat. Samozřejmě je to tak, zvěromák si nedokáže zvolit dopředu, v jaké zvíře se měnit bude. Každopádně každý ten kouzelník může tak trošku toužit, co by se chtěl změnit. Já osobně, když už bych se měl měnit v nějaké zvíře, chtěl bych, abych měl nějakou netradiční schopnost, minimálně třeba létání, nebo možnost dýchat pod vodou, nebo něco takového, být třeba obojživelníkem. Na druhou stranu takovýto tvorové nejsou úplně asi nejlepší na integraci do nějakého prostředí. A když bych se třeba potřeboval skrývat, tak změnit se ve psa by mohla být docela největší výhoda. Najít si nějakou rodinku, ti by se o vás starali, krmili vás, bylo by vám dobře. Tohle je hodně těžké a opravdu nedokážu říct, jaké konkrétní zvíře bych chtěl být v této podobě. Ale jak říkám, asi by to bylo zvíře, které má nějaké schopnosti, které prostě za normálních okolností si nikdy nevyzkouším. A nebo takové, které lidi přijímají běžně a nebylo by podezřelé, takže třeba kočka nebo pes. Co by si skoupil u Freda a George v obchodu? Tam toho bylo na výběr neskutečné množství. Mně se líbily jejich rachejtle, ty mi přišly hodně cool, když si vzpomenu, jak to zapůsobilo na paní Umbridgeovou, tak si myslím, že to by se mohlo hodit. Navíc, co si pamatuju, tak ty snad ani neměli problém s vodou, takže by pod vodou normálně hořeli, takže hodit nějakou rachejtli do bazénu a tam je pozorovat mohlo být hodně zajímavé. A samozřejmě, že i nějaké to zajímavé cukrovíčko bych si vzal, protože na nějaký drobný prank nějakému svému kamarádovi bych to rád využil. Třeba jazyk jako jelito je opravdu krásný název a také hodně, hodně zajímavý bombónek. Představ si, že bys měl 1000 galeonů a byl by si na příčné ulici. Co by si udělal jako první? Vidím, že Bouřka nám tady dokonce dokázal dostat 2 otázky do jednoho dílu, což teda není nějak, že bych mu stranil, ale prostě mě obě zaujaly. A já řeknu takovou docela asi basic věc, já bych asi šel uložit do Gringotovy banky, hele.
Krucáncích a kaňourech bych si určitě koupil nějakou opravdu zajímavou knihu s nějakou tématikou, buď historickou, nebo prostě o nějakých kouzlech, které by mě v ten moment zaujaly. Ono taky těžko říct, co by mě tam zaujalo, když úplně nevíme, co tam přesně prodávali, že jo, úplně dopodrobna přesně to nemáme popsané, ale určitě nějakou zajímavou knihu. Asi by se mohlo hodit i košťátko, takže bych si koupil nějaké relativně dobré koště a na závěr bych si asi zašel do cukrárny Floriana Fortescue a tam bych si dal nějaký výborný pohár a na večer bych si dal pivečko a nějakého panáčka u děravého kotle. Kdybys měl nabídku na roli od J.K. Rowlingové v Harry Potterovi, chtěl bys hrát kladnou nebo zápornou postavu? To je asi spíš otázka, jakou postavu by mi nabídli. Jsou postavy, které sice v příběhu celkově jsou záporné, ale svým způsobem k nim mám kladný vztah. Už jsem to říkal několikrát, třeba Lord Voldemort je pro mě extrémně zajímavá postava a přestože je to hlavní záporák celého příběhu, tak o jeho životě a ovšem bych chtěl vidět více, ale to samozřejmě nesouvisí s tím hraním. Neměl bych problém hrát takovou postavu. Jsou tam ale další záporné postavy, které bych si třeba vyzkoušet nechtěl. Vím, že Umbridgeovou bych asi nezahrál, i když jako vrstva tuku by možná odpovídala. Stejně tak jako třeba ministra kouzel Popletala, který mi přišel vždycky už z knih jako krajně nesympatický. Takže obecně by se asi dalo říct, že spíše kladnou postavu, ale existuje několik záporných postav, ke kterým mám takový vztah, že by mě vůbec nevadilo být jejich protagonistou. Teď tu máme něco podobného, kdy se tady Aneška ptá, kdyby tě J.K. Rowlingová pověřila vymýšlením jedné postavy do Harryho Pottera, jak by se postava jmenovala a jak by asi vypadala? Na tohle se odpovídá těžce, protože víceméně můžete postavu zařadit úplně, ale úplně kamkoliv do toho příběhu. Mohl to být student v prvním díle, který mohl být třeba kamarád Harryho. Mohla by to být nějaký labka, který se objeví až na konci příběhu. Tohle je extrémně složité a víceméně bych asi postavu zařadil někam do Bradavic, aby to byl nějaký student nebo případně nějaký učitel. Co se týče vzhledu, na to se strašně těžko odpovídá, ale když už bych já chtěl vymýšlet nějakou postavu, tak bych si strašně přál, aby se tam ta postava objevovala víckrát a aby, když ne byla jednou z těch hlavnějších, aby měla aspoň nějaké backstory, aby měla prostě něco víc dohloubky, aby tam nebyla jen tak navíc v několika zmínkách, vy třeba, já nevím, Zpátečník Záviš, to je postava, která reálně je popsána v Harry Potterovi 5. Několikrát, mluví se o něm v několika momentech, ale dohromady o té postavě nic nevíme a vlastně ani nepotřebujeme vědět. A to bych já asi nechtěl. Obecně bych asi vymyslel postavu nějakého studenta, učitele, bradavického ducha nebo prostě nějaké postavy, která se tam může objevovat. Třeba typově se mi hodně líbí protiva, který sice nemá žádnou extrémní hloubku, ale objevuje se často, víme o něm poměrně hodně a je celkem zajímavým zpestřením příběhu. Kdybych byl schopný vymyslet takovou postavu, tak to by bylo to, co bych si nějak tak zhruba přál. Kdyby si zemřel, chtěl by si radši být duchem nebo normálně zemřít? Musím říct, že tady asi mám jasnou odpověď, asi bych chtěl normálně zemřít. Protože vlastně ve stavu ducha nemůžete dělat velice nic. Pouze se vznášíte, jste na místech, které znáte, samozřejmě můžete mluvit s lidmi, ano, nejste pryč z tohoto světa, ale právě to, jak vypadá ten svět na druhé straně, je to zajímavé. A jak říkal skoro bezhlavý Nick, už se do něj nikdy nepodíváte. A když se smrti bojíte, což já nevím, nikdy si nedokážu jako takhle říct, jestli se bojím smrti, nemám ten pocit, takže bych asi chtěl raději normálně zemřít. Daleko spíš se bojím bolesti, daleko spíš se bojím nějakého prostě utrpení, které by předcházelo té smrti, ale reálně, pokud bych zemřel lusknutím prstu, tak bych si určitě raději vybral tu smrt. Keby si byl v tom istom ročníku jako Harry, dokončil by si 7. triedu po pádě Lorda Voldemorta? Tohle je pěkná otázka a určitě na ní odpovídám, že ano. Dost mě celkem překvapilo, když jsem si pak četl nějaké ty informace, že vlastně Harry se do Bradavic nevrátil. Docela bych čekal, že do svého domova, právě po pádu Lorda Voldemorta, si přijde užít ten 7. ročník. Reálně dost věřím, že by ho tam nechali si skoro dělat, co chce, že jo? Takže by měl hodně zábavný rok. Navíc jeho zkušenostmi by asi nebyl problém složit ve spoustě ohledů závěrečné zkoušky. Každopádně já bych asi, pokud by ten ročník byl takhle výrazně narušen, určitě ho chtěl dokončit, pokud bych teda, beru to tak, že by se mi v Bradavicích líbilo. Samozřejmě je možné, že jako dalším studentům, prostě, o kterých víme, že si prostě pobyt v Bradavicích zas až tak neužívali, že by se to mohlo stát i mně, ale já to beru tak, že se mi tam líbilo a určitě, když bych tu možnost měl, vrátil bych se tam a chtěl bych si ještě užít nějakou tu dobu v této škole čar a kouzel. Kdo z trojice Lábus, Zedníček a Hihlík podle tebe nejlépe namluvil audioknihy Harryho Pottera?
Můj tier list těchto pánů bude určitě Lábus, Hihlík a Zedníček. A pokusím se to vysvětlit. K panu Lábusovi se nebudu příliš vyjadřovat, protože mám v plánu jeho výkon a celkově první audioknihu okomentovat v jednom zvlášť vytvořeném videu. Už delší dobu nad tím přemýšlím, protože si myslím, že by tomu bylo dobré vzdát hold. A tím chci rovnou říct, že ta audiokniha je podle mě skvělá. Dělá tam hodně hlavně to, že je tam hudba, zvukové efekty a samozřejmě nejvíc tomu přispívá schopnost pana Lábuse měnit hlas tak skvěle, že si zapamatujete ty postavy, jejich hlasy a reálně máte pocit, že prostě to mluví více lidí. Pan Hihlík je potom takovým tím, jak bych to řekl, poklidným čtenářem. Samozřejmě je to asi také proto, že tyto knihy byly primárně určené nevidomým. To znamená, že na rozdíl od Lábusovy audioknihy, která byla tak nějak asi zpracovávána jako náhrada pro děti, kterým se nechce číst a zároveň pro ty nevidomé lidi, tak tady odpadly ty zvukové efekty, nějaké přílišné změny hlasu, ale pan Hihlík má velmi hezký přednes, srozumitelný, čte takovým docela klidným tempem. Já s jeho audioknihami strávil hodně času, věřte mi, a myslím si, že je to velmi dobré na poslouchání. Co mě tam jenom trošku zarazilo, v některých verzích se objeví občas na nějakou pasáž, třeba jednu kapitolu, nějaký další člověk, co čte. Asi je to proto, aby se zaučovali tady tito lidé, nechápu to, ale pasáž, pokud si dobře pamatuju, v domě Gontu byla namluvena nějakou paní a tam to třeba docela skřípalo, to moc nešlo, ale celkově audioknihy s panem Hihlíkem jsou podle mě skvělé. A proč na třetím místě Zedníček? Podle mě tam dělá hodně to, že máte po jedničce takový celkem šok, protože Lábus nastavil vysoko laťku. Neřekl bych, že Zedníček namluvil jako tu knihu špatně. Myslím si, že i to, že tam je pár nějakých zvukových efektů, další věcí tomu pomáhá, ale je fakt, že jich oproti verzi jedničky s Lábusem je daleko méně v té dvojce. Co je ale u Zedníčka problém je, že on sice mění hlasy a tak nějak jako vytvoří každé té postavě zase nějakou tu podobu v té zvukové variantě, ale u spoustě postav se mu to vůbec nepovedlo. Za koho bych ho pochválil je třeba Zlatoslav Lockhart nebo Severus Snape. Ti zní podle mě úplně přesně, jak bych si představil jejich charakter, mimo filmovou tvorbu samozřejmě, tam jsou taky hezky trefení oba dva, ale tady tyto dvě postavy zvládl třeba skvěle, i bych řekl, že hlavní trojice není špatná, ale pak se dostáváme právě k tomu, že jsou tam postavy, které zní příšerně. Nechci teď nikoho urazit, ale Malfoyovi zní jako romská rodina. Vždycky, když nevím proč, vždycky, když se řekne audiokniha se Zedníčkem, tak si vybavím tady tuhle tu větu. A dobrý den, pane Borgine. Schválně si to puste, jestli jsem to trefil, ale mám pocit, že ten přízvuk byl hodně podobný a jako já nevím, proč mají Malfoyovi znít prostě k takovýmto romským typickým přízvukem, já nevím, nebo mě to tak prostě zní, nechci tím nikoho urazit. Takže pro mě určitě pořadí Lábus, Hihlík a Zedníček. A to bude, dámy a pánové, pro dnešní díl okouzlujících otázek asi tak všechno. Já doufám, že aspoň těm, kterých se otázka dostala do tohoto videa, jsem zodpověděl. A pokud se vaše otázka do videa nedostala, tak samozřejmě nezoufejte, příležitost k tomu bude určitě ještě v budoucnu. Já budu prostě velmi rád, když se společně uvidíme do další Potrovy hodinky, Magické sedmičky, anebo právě okouzlujících otázek.